Draven z lesa, natočení videa, který bude následovat, mě vedla taková snaha dokázat, že některé testy nožů a recenze nožů a hlavně ty úkony, které se tam dělají, jsou celkem zbytečný. Zúčastnil jsem se toho a já mám na mysli konkrétně štípání tloukem. Já se tomu teď směju, ale když se podíváte na videa o recenzích nožů, hlavně teda zahraničí, tak vidíte, že kdo si koupí moru nebo nějaký prostě zavírák, tak si tam vezmou rukavice, někdy brýle, aby se jim nevytla tříska do oka a mlátí do toho. Dělal jsem to z začátku taky bez rukavic, bez brýlí. Dělal jsem to, protože jsem to bral jako, že to lidi chtějí, lidi to chtěli. I někteří prostě se mi ptali, no řežeš, a co jako si dělá s nožem, to umí každý nůž, a co tloukem nebo tak. Tak jsem to na těch začátku těch videí dělal, ale je to úplně zbytečný, protože v následujícím videu, který bude pokračovat, jsem chtěl dokázat, že rozštípnout a přesekat klacek pomocí tlouku nebo nějaký špalík lze i takovým nožem, který tam budu mít, který nikdo nechtěl ani vytáhnout ze šuplíku, protože je to prostě zmetek. A když se podíváte na skutečný třeba kuchařský nože, bude to nůž kuchařský, kuchyňský, tak víte, že vypadá jinak, to tady nebudu jako rozvádět ty výbrusy, ale chtěl jsem tím jenom říct, že prostě to nevypovídá o skutečné hodnotě toho nože. Nožem se především řeže. Pomocí tlouku štípat, potřeboval jsem to jednou v životě, když jsem se potřeboval dostat do středu špalíku, jak bych to tak řekl, prostě byl dešť a tam jsem věděl, že bude suchý dřevo, takže to jsem jako taky použil tlouk, ale právě na tom videu, který bude, jsem chtěl dokázat, že když se tam dostanu do středu toho špalíku na to suchý dřevo takovýmhle plecháčem, tak jako nožem běžným, komerčním nebo od nožíře, který stojí nějakých pár set nebo tisíc korun, se tam určitě dostanu taky. A že není třeba to ukazovat na videích. Já jsem skalní nožomil až úchylnej a říkám všem ostatním nožomilům, který mlátí do těch nožů klackem, nemlaťte do těch nožů, oni si to nezaslouží. A myslím, že nám slouží dobře i bez toho. Tohle video berte trošku s rezervou a možná s humorem, ale zkuste se na něm zamyslet. Kuchyňák za 2 eura. Materiál milimetr, víc to nebude. Je to nerez, prostě je to takový šit, který máme v kuchyni a nikdo si mě chce řezat. Má to takový jaký dutej výbrus pseudo zakončený fazetou. Přitom jako, myslím, že jako, nevím, jestli to bude na kameru, ostrej, naostřený je perfektně. Jo. To jako nemusí být vůbec o tom řeč. Myslím, že i se s tím dají dělat nějaký chlupatý polínka. Tam už hraje roli ta fazeta, ten výbrus, ale určitě by se s ním dalo oholit. Tak, teď přijde to hlavní, co chci teď udělat, protože já prostě chci roštípnout ho tloukem. Takže udělat tloukem paseku lze i s nožem, prostě který asi by z vás nikdo nechtěl. Myslím si nosit na vandry.
že vidíte, že nůž voda pořád drží. Špalek tady už to moc nevydržel. Přesto, jak říkám, milimetrový nožek. Pár šupů. Ještě zkusím to doseknout. Tak, podařilo se. A teď mi řekněte, jako chtěl byste ten už nosit na vandr. Já si myslím, já bych ho teda asi nechtěl. Mně se nelíbí, přijde mi takovej, prostě je to kuchyňák. Navíc u nás v domácnosti, jako jak říkám znova, si nikdo nechce řezat. Proto jsem se rozhodl, že jako do budoucna už nebudu nikdy předvádět takovýto sekání tloukem nebo štípání, protože si myslím, že dokáže to ten už, dokáže to takovýhle obyčejný, prostě, když to řeknu, hulvácký sráč, proč by to nedokázal nůž od nožíře za 5000 třeba. Takže pro mě osobně jako vypovídat o tom, jaká je užitná hodnota nože tím, že no ní budu mlátit loukem, neexistuje. Pro mě to prostě neexistuje. Říkal jsem to už dřív, že se to dá prostě štípat takovýmhle způsobem s takovýhlema nožejkama, ale dneska jsem se tak nějak, protože jsem ho našel doma hluboko za šoupnutý šupleti, nikdo s ním nechce nic dělat, tak jsem si ho vzal do lesa, abych dokázal, že se s tím dá štípat a s jinýma věcma, které nejsou ani třeba nožem, ale které jsou nějakým způsobem nějakého klínu, tak se s tím dá štípat špalek. A znova říkám, videa, které tuto dělají, si myslím, že nejsou svým způsobem nějak, nechci říct zrovna věrohodný, ale jak říkám, když budu mít nůž za spoustu peněz, tak od něj budu tohleto určitě předpokládat, že to udělat bych potřeboval. Když to dovede takovýhle vyříznutý z planžety nůž, který by byl spíš jako fileťák, ale přesto to dokáže bez úhony. Nic se mu nestalo, je v pořádku. Mlátil jsem do toho, tak jako jsem kdysi mlátíval do těch nožů dražších, takže kuchyňák, profi, kochmaster, kochmester, profesionální kuchyňák za 2 eura, dneska v lese.